a teď se podívejme k této záležitosti domácí a zováci v Praze. Lipavský se nedistancoval ani neohradil. Zaútočil na ty, kdo to po něm chtějí. Vidíte, tak já jsem marně hledal nějaký odkaz nebo nějakou informaci na YouTube, který videa cizí z těch zdrojů zahraničních, ani slovo, nikoho to nezajímá. Stejně jako tady nikoho nezajímá Lipavský, že? To je normální hochstapler, žádný minister. Jo, tak podívejte se, původně měli mít vojáci z praporu Azov turné v Německu, ale mít nebudou. Po protestech bylo zrušeno. No ale tady budeme všichni tleskat v stoje zase, že jo. Zase Pekarová připravuje nějaká připitomělá trika, že? S přiblblými nápisy. Včera a v Litvě ale zřejmě vše jde podle plánu, akce se bude konat. No už to nejde. Pokud vím, tak v Litvě už to taky zrušili. Jenom ty největší hlupáci, že? Což jsme my, tak tady prostě budeme tlačit až do hořkého konce. Zabránit konání chce europoslankyně Konečná, která vyzvala ministra Lipavského, aby se on a případně celá česká vláda proti akci ohradili a distancovali. K ničemu takovému ale nedošlo. V odpovědi Lipavský místo toho začal mluvit o Putinovi, sovětských tancích a roce 1968. Samozřejmě. Ten hňup nemůže přeci ani pamatovat rok 68. Jo? Tak já ho pamatuju dobře, já jsem byl v Praze. Jo? Tak mezi těmi sovětskými tanky byla většina ukrajinských, samozřejmě, logicky, protože to měli ze svých posádek nejblíže. A poslal je sem ty sovětské tanky Leonid Iljič Brežněv, tedy Ukrajinec rodilý, a Politbíro, takzvané Politbíro UVKSSS, které obsahovalo 6 Ukrajinců z 9, nebo z kolika to bylo, víte. No a když už jsme u roku 1968, tak já jsem byl tady v Praze a zaujala mě jedna věc. Tady všude byly transparenty. Západ jde s námi, Západ jde s námi. Jenomže Západ nešel, víte. Západ tu okupaci, nebo ten vpad vojsk Varšavské smlouvy, ani ne Sovětského svazu, ale Varšavské smlouvy, považoval za jakýsi vnitřní problém Sovětského svazu. Takže do toho vůbec neril. A nevykládejte mi, Fialovci, že o tom nevěděli na tom západě, o té invazi sovětské. Oni o tom věděli naprosto dobře, už předem, protože jim to bylo jedno a souhlasili s tím. Jo, a tady se furt říká, že jo, hrdinství a tak dále. A západ šel s námi a bránil nás, prd. Jo. Západ se postaral jenom o to, aby stáhnul Bundeswehr 50 km svoje vojska od našich hranic, aby náhodou nedošlo k nějaké neplánované, vidíte, nějaké náhodné, aby nedošlo k náhodnému konfliktu mezi vojsky Varšavské smlouvy a Bundeswehrem, že jo. Tak to je celá pravda, jo. Jíte pluk Azov v Praze, jo, čili nebudeme si vykládat, všude má nálepku neonacistů celý tenhle slavný pluk. Otevřete si video Zahraniční zdroje, a ne tady ty, jo, tady ty hnoje, jo, pro vládní české podezření. Přišli pro dezertéry, zasáhne policie, vře to. No tak pokud si přišli pro dezertéry, tak prosím. Evropské turné ukrajinských bojovníků z uskupení Azov se smrsklo. Berlín, Kolín nad Rýnem a další evropská města akci vystavila stopku. Praha nikoli, samozřejmě. Největší zabedněnci jsou v Praze, že? Víte, pane Fialo, Praha nikoli. Parlamentní listy se zeptali českých politiku, co si myslí o akci skupiny kritizované za inklinaci k nacistické ideologii. Vždyť nám říkal tady ten Trouba, že jo, ten odporák Alexandr Vondra, že to není pravda, že se o nějaké projevy neonacismu na Ukrajině. Víte, jo, my, ještě nás všechny nazval, většinu národa nazval prokremelskými troly a proruskou scénou. On, který z ODS dováží ruskou ropu a plyn dodnes, víte, a spolufinancuje ruskou válku na Ukrajině, vidíte. Jo, tak to je výborný. Jo. Já se za tuhle zemi prostě stydím, odporná země. Parlamentní listy CZ opakovaně informovali o chystaném turné ukrajinských bojovníků z praporu Azov po Evropě, kde jedna ze zastávek patří české metropoli. Situace se v čase změnila a některá evropská města na západ od vás vystavila Azovákům stopku. Od nás, ne od vás. Zrušeno bylo jejich vystoupení v Berlíně, Kolíně nad Rýnem a nejspíš i v Bruselu nebo v Rotterdamu. Podle dostupných informací se zdá, že akce dle plánu proběhne v České republice a v Litvě. Parlamentní listy CZ se zeptali českých politiků, co říkají na to, že se v Praze akce tohoto typu uskuteční.
Zabránit jejímu konání chce europoslankyně Kateřina Konečná, která vyzvala ministra Lipavského, aby se on a případně celá česká vláda proti akci ohradili a distancovali. K ničemu takovému ani nedošlo, samozřejmě. Tak si to pamatujte, občané, blíží se volby do Senátu, že jo? Jo, které, to, což je soubor řitělesců fialovských, že jo, ODSáckých. V odpovědi Lipavský místo toho začal mluvit o Putinovi, sovětských tancích v roce 1968, zapomněl se tedy zmínit o tancích polských, východoněmeckých, že, maďarských, bulharských. Kateřino, stačilo, při čtení jsem zaváhal, za jaký stát jste to byla zvolena. No a za co si byl zvolen ty, Kašpare? Brzy, jo, za normálního režimu na ministerstvu zahraničí, já jsem tam pracoval taky, by Lipavský dělal tak akorát nástěnkáře tam, že jo, nebo v archivu, anebo by seděl na bráně, že jo, za dveřma, tam v kukaní. Brzy si připomeneme výročí okupace sovětskými tanky, vidíte? Sovětskými tanky, tak si to pamatujte. Zase překrucování historie, že? Ono nestačilo, že na Nově řekli, že nás osvobodila americká vojska, celý stát. Ty stejné tanky nyní vraždí na Ukrajině a Putin by je rád viděl ještě dál. A vy, vláda, v který seš Kašpare členem, tak nakupuje ruskou ropu a plyn, čili spolufinancuje ruskou válku. Jo? Jestli někdo napodobuje nacisty vražděním a unášením dětí, je to Rusko, skázal Lipavský. No, tak se podívejte, takovýho hňupa my máme za ministra zahraničí. Jo. Pan ministr Lipavský neumí číst anebo nemá žádné argumenty proti tomu, co jsem mu napsala. Ano, je to potřeba převést zase na kolovrátek. Divím se, že ještě nepoužil Babiše taky. Co by správný člen Fialovy a sociální vlády umí nálepkovat, řekla ta poslankyně. Podle jejich slov není pochyb o tom, že v uskupení Azov jsou neonacisté a lidé obdivující Hitlera. Azov založil neonacista Bilecký, známý také jako Bílý vůdce. Jeden z bojovníků Azovu si například zapózoval v Osvětimi a měl přitom na sobě tričko s Hitlerovým citátem. Přímých důkazů je celá řada a mnoho z nich jsem uvedla v dopisu ministrovi Lipavskému, dodala. Tak takovouhle, jo, takovéhle kreatury, já bych nemluvil zprostě, my máme ve vládě, jo. Jo, kdyby aspoň měl nějakou kvalifikaci, že jo, tenhle ten nedouk, jo. Zeman měl pravdu, já se vůbec divím, že ho nevyhodil hned, jo, z toho hradu. Význam a přínos akce neumím ohodnotit. A to, co to je reálný obraz pirátů, že? Akorát žvaněj, nesmysly, že jo. To je tam ještě zůstala ta ženská jedna, že jo, v europarlamentu, ta je uvystřelená, jo, a Dred vševěd, ten tady podělal, na co sáhnul na své ministerstvu, že? Víš, třeba stavební řízení teď. Pokud jde o symboliku připomínající fašistické symboly, tak ta je na Ukrajině poměrně častá. Podle informací, které mám, se ale neváže k fašismu, spíš k ukrajinskému nacionalismu. Konec konců svastika má svůj původ v Himaláji. Akce mě nijak nepobuřuje, napsal redakci poslanec ODS Karel Krejza. Samozřejmě má pravdu, svastika je původně někde, že jo, z Indie nebo odkud, nebo z Asie, to jistě. Ale pokud vím, tak tady ji rámují červenou barvou, že? A to už není jenom symbol, že jo, starý, jo? Orámovaný červenou barvou, tak to už byla vlajka fašistického Německa, pane Krejzo. Víte? No, to je hlína, to vám povím. To si dovolím dočíst do konce. Senátorka Jana Zvírtek-Hamplová míní, že by, pokud se akce uskuteční, měla zasáhnout policie. Je třeba si hlavně položit otázku, k čemu má podobné vystoupení, nad kterým je třeba se pokřižovat, vlastně sloužit. Protože Azov není žádná taneční skupina. Popularizaci války, vraždění nacismu, umožnit propagaci něčeho podobně válečně zrůdného, navíc z cizí země, na území vlastní země, je nejen za hranou vkusu a hrdosti, ale podle mého názoru i za hranou zákona. Ano, to už je za hranou debility. V každém případě ten, kdo přijde Azovu tleskat, jako by šel tleskat Hitlerovi, a ještě za to platí vstupné. Pokud tomu tedy také jako sebevědomá země nezabráníme, doufám, že to bude policie přísně monitorovat a bude-li třeba, tak zasáhne, reagovala senátorka. Přátelé, v
klidu. Blíží se volby do Senátu, že? A ještě komunální volby. Vyjádřete tam svůj názor, jo? Tady na tu pěti demolici, která tady podělala, co sáhla. Jo? Trefte se do jejich poslanců, ne teda senátorů. Jo? Nevolte je. Své obavy k akci vyjádřil senátor Zdeněk Hraba. Pokud vím, byla akce z původních prostor někam neznámo kam přesunuta prý z bezpečnostních důvodů. A pokud obavy či informace o ohrožení naší bezpečnosti jsou reálné, je jednoznačně na místě tuto akci uprostřed Evropy nepořádat. A doufám, dodám, že jakékoliv sympatie k nacismu jsou mi bytostně odporné. Zapomněli jste napsat, z které je politické strany, tady ten senátor, to jste zapomněli. Poslanec SPD Jaroslav Foldyna se pozastavuje hlavně nad reakcí ministra zahraničí Lipavského na dopis šéfky KSČM Konečné. Lipavský odpověděl jako pravý protektorátní ministr zahraničí. Tak to může odpovědět buď blb nebo zaprodanec. Ne, obojí. Blb a zaprodanec. Někdy je to dva v jednom. Piráti podporující neonacisty, to je ve světě rarita. No oni vůbec, piráti jsou rarita ve světě, pane Foldyna. Oni jsou ve vládě pouze v tady ve zdejším českém Absurdistánu. Nikde jinde ve vládě nejsou. No, mají pár ojedinělých poslanců v okolních zemích, ale jinak jsou někde na smetišti dějin. Myslím, že naše ukrajinské spolu skoro občany nepochybně čeká zážitek přímo srdcervoucí. Zvláště pak, když pořadatelská agentura pražského prostoru Endorfin na svém webu tuto akci výmluvně označuje jako únikovou hru. Samotní členové pluku Azov svůj evropský zájezdový program nazývají Naši lidé jsou všude a neb třetí říše v Evropě, že? Já myslím, že mysleli původně třetí říše v Evropě, ne třetí útok v Evropě. A v anotaci show dokonce dojemně uvádějí, že mají starost o miliony Ukrajinců, kteří uprchli do zahraničí, ale stýská se jim po domovině a rádi by se vrátili. Že se jedná o evropský zátah na dezertéry, zjevně pochopili asi už úplně všichni s výjimkou našich hrdiných vládních pravdoláskařů, ano, Havel, jo, ani nemůžu to jméno slyšet už, kteří výrazně zaostávají vždycky a ve všem. I ten komunismus ostatně porazili až v polovině listopadu 1989 jako úplně poslední ze všech, sdělil redakci Parlamentních listů předseda motoristů sobě Petr Macinka. Tak, souhlasím. Jo. Podle poslance hnutí SPD Radovana Vícha by se stát měl od této události distancovat. To nepočítejte s tím. Je to jasný důkaz pro bruselské a pro válečné vlády Petra Fialy. Její zahraniční politika je vrcholem toho nejhoršího. Pluk Azov provádí dlouhodobě ta největší zvěrstva v rámci ukrajinského nacionalismu a neonacismu. Ale to jsou hrdiní obránci toho Azovstálu, jak nám tady napsali, jo, naše vládní řitolezecké zdroje. Ostatně činnosti tohoto pluku v minulosti kritizoval mimo jiné i úřad Vysokého komisaře OSN pro lidská práva a Česká republika by se měla od jejich činnosti jasně distancovat a nikoliv je ještě podporovat v rámci veřejných vystoupení. Je to hanba, uvedl bych, ano, je to hanba, je to zoufalá hanba. Odporný stát, jo. Tenhle stát je mi normálně odporný, to musím říct. Šéf svobodných Libor Vondráček je přesvědčen, že bojovníci pluku Azov mají právo na to říkat si, co chtějí. Držím se hesla, nesouhlasím s tím, co říkáte, ale až do smrti budu hájit vaše právo to říkat. A stejně tak to platí pro pluk Azov. Pokud jejich akce nefinancujeme z našich daní, tak mě netrápí, že se konají. No vidíte, tak jo. Tak jestli si zaplatili pronájem těch hal, nebo kde to vlastně mají. Jindřich Reichl, je to jedním slovem hanba. Kolosální hanba pro Prahu i celou Českou republiku a neskutečná facka všem obětem nacistických zvěrstev, jak už i pozůstalým. V dokonalosti chybí už jen to, aby se toto setkání konalo u památníku v Lidicích. To, že v 7 z 9 měst bylo podobné vystoupení zrušeno, dokonale ilustruje fakt, že Česká republika v nekritické adoraci všeho ukrajinského klesá hlouběji než všechny ostatní evropské státy. Uspořádat u nás dýchánek prokazatelně neonacistické vojenské jednotky, to považují za zlomový okamžik v naší historii. Překročili jsme hranici, jejich zdolání bych považoval ještě před 3 lety za nemožné. Fialův režim nám jasně dokázal, že už se neštítí vůbec ničeho. Česká republika našla své nové morální
dno, vzkázal šéf strany pro Jindřich Reichl. Ano, souhlasím, tohle je naprosté hnojiště. Jo. Co se stalo z České republiky za posledních 34 let? Debakl. Tohle, kdyby mi někdo řekl, jo, v tom slavném, jo, vítězném listopadu, že jo, tak bych mu nevěřil, bych na něj koukal jako vrána, co to mele, ale došlo k tomu naprosto nejhoršímu, debakl. Hamba, jo. A chartisti, no přesně, na ty mám hodnocení na chartisty, jo. Byla jednou jedna skupina intelektuálů, kterým se zdálo, že se jim tady špatně žije, no a tak se postarali o to, aby se žilo špatně i ostatním. Tečka. A tady máme výsledky.